Strana 62, před třetím cvičením, vidím další žlutý rámeček, který nám vysvětluje, jak se sestavují římské číslice, tentokrát stovky. Tak, stovku zapisujeme jako C. 200, 2C, 300, 3C, 30, ale pozor, 400 je 100 před 500 CD. 500 zapisujeme jako D, 600 je 500 plus 100, DC 700, 500 plus 200, 800, 500 plus 300, 900 opět pozor, 100 před tisícem. Tisíc zapisujeme jako M, dva tisíce dvě MK, 3003 M. Takže když chci sestavit a zapsat pomocí římských čísel číslo 1956, rozdělím si ho na tisíce, stovky, desítky a jednotky. Takže 1956 tisíc je M, 900 je 100 před tisícem, 50 je L, zapisujeme jako L, 6 jako 5 a 1. Takže když tyto znaky zapíšeme za sebe, tak získáváme 1956 zapsáno římskými číslicemi. Tak jdeme na cvičení 3. Přečteme si zadání. Zapište arabskými číslicemi. Takže jdeme překládat. Tak, desítky L50... A tady je a 6. 56. Šest. Šest. Tak, tady je tisíc, ale stovky zde nejsou a je tady 56. 1056. Desítka, jedna a jedna před pěti, takže 14. Vidím tady dvě tisícovky a potom už čtrnáctku, takže chybí stovky, takže 2000. 14. Tak, a tady, to jsou desítky. Desítka před stovkou, takže 90, a dvě k tomu. 92, a tady je tisíc. Potom tady máme stovku. Potom je tady desítka před stovkou, takže 90. 2. Takže 1192. Tady je desítka. A jednička před 5 čtyři. Takže 14. Již po druhé. A tady, juj, to bude náročný. Tak tohle 1000. Tohle je 500, ale tady je ještě stovka 600, 700. A tady je 14. 1714. Tak. Tohle byl část, byla část, kterou jsem udělal já, no a teď si přerušte video a zkuste udělat tu druhou část, ano? Tak, máte hotovo? Tak se na to podíváme společně. 10:21:22. Tak, a co tady to je? dvě stovky a tady těch 22. 222. Tady je desítka a 3, takže 13. A pozor, tady, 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 tak, tisíc, stovka před tisícem, 900, 10 a jednotky 3. 1913. Tak a tady poslední. 23. Tři stovky, dvě desítky, dvě jednotky. Tak pro jistotu řešení. Tadyhle mám takovou jedničku špatně napsanou, ale mám to jinak dobře. Tak, výborně. Tak jak jste na tom vy? Co kdybyste si ještě třeba sami vymýšleli nějaká čísla? No ale ono to má v těch římských číslicích nějaké, nějaká pravidla, takže pozor na to.